Ahoj lidi, my jsme tu noví a budeme mít kanál a tam budeme točit videa, happy reels a takové hry anebo vlogy. A budu to natáčet s tady mým bratrancem. A možná i ukážeme Patrička, našeho bráchu. Paťo, pojď sem. Je náš brácha. Počkej. To je těžký. To je náš brácha. Už to asi ukončíme. A dívejte se na náš kanál, budeme natáčet dneska. Happy Wheel! Tak, ahoj.